Dobrý den, vítám vás u videoprůvodce, jak správně obsluhovat profil vaší restaurace na webu rozvozonline.cz. Po úspěšném přihlášení do administrace se nacházíte na úvodní stránce. Editovat můžete vaše denní menu, stálé menu, objednávky, aktuality a profil vaší restaurace. První záložkou je denní menu. Zde vidíme možnost zadávání meníček na volitelné časové období. My budeme pracovat například s následujícím týdnem, kde si můžeme volit mezi jednotlivými dny a vkládat můžeme například polévky, hlavní jídla a pizzy. Pro každé kritérium zde máme samostatný textový box. Data budeme vkládat z ilustračního vzoru, který je umístěn v administraci pod každým jednotlivým kritériem. Jedná se o excelovský soubor, který si otevřeme a z předvyplněného excelovského souboru budeme kopírovat data, která chceme vkládat do jednotlivých textových boxů. Pokud tedy chci vkládat polévky, označím si řádky, na kterých jsou informace o polévkách a pomocí kopírovat a vložit skopíruji tyto dva řádky a vložím do textového boxu polévky. Stejným způsobem vkládám také hlavní jídlo. Zde mám například 4 hlavní jídla, které stejným způsobem označím, skopíruji a vložím. Je možné vkládat také pizzu. Tu máme také přednastavenou. Skopíruji tedy 4 řádky s obsahem pizzy. Použiji kopírovat a vložit. A po kliknutí na tlačítko uložit se mi jídla načtou. Dále si můžu volit, jestli chci jednotlivá jídla zobrazovat, nebo můžu samozřejmě skopírovat a vložit nová jídla. Jídlo je automaticky zveřejněno. Stejným způsobem můžu pokračovat také u dalších dnů. Jakmile se chci vrátit do administrace, kliknu na admin a stejným způsobem vkládám jídla také do stálého menu. Zde je samozřejmě nabídka jídel širší. Nejdůležitější částí administrace webu Rozvoz online je samozřejmě administrování objednávek, které provádějí uživatelé této webové stránky. Pod touto záložkou se mi zobrazí seznam objednávek, které byly objednány na mém profilu, na profilu mé restaurace. V jednotlivých sloupcích vidím ID objednávky, kdy byla vytvořena, jméno a příjmení objednatele, za jakou cenu a částku za zprostředkování. Vstoupit můžu do jakékoliv objednávky kliknutím na pero u editovat. Zde se mi zobrazí přesná adresa, objednatele, jakou pizzu
A důležitá oblast je ve statusu, kde vkládám informaci o tom, že objednávka byla přijata a kdy bude jídlo doručeno. Zde v seznamu objednávek vidíme objednávku, která je podbarvena oranžovou barvou. Jedná se o objednávku, kterou jsme zatím nepotvrdili a která nám tady visí. Pokud tedy chceme objednávku potvrdit, klikneme na editovat a status potvrdíme, objednávka byla přijata a jídlo bude doručeno v následujících hodinách. Opravdu záleží pouze na vás, jaký čas zde uvedete. Klikneme na uložit. Informace o tom, že byla objednávka přijata, odešle zákazníkovi e-mail a ten hned ví, kdy se může na pizzu těšit. Pokud se chci vrátit do administrace, kliknu na admin. Můžu editovat samozřejmě také aktuality. Zde můžu vkládat informace o tom, co se bude dít v naší restauraci, o připravovaných akcích či slevách. Kliknu na přidat, vyplním text v jednotlivých jazycích, datum, kdy se bude akce odehrávat, kdy bude končit a kliknu na vytvořit. Pokud se vrátím zpět do administrace, poslední možností je upravovat profil restaurace. Zde můžu vkládat popis naší restaurace, otevírací dobu, kdy je možné objednat rozvoz, kdy podáváme denní menu, čas pro objednání rozvozu denního menu a například výjimečně období, kdy máme výjimečně zavřeno. Dále je možné vybírat ze stravenek, které restaurace přijímá, a také kreditní karty. Pokud provedu změny, kliknu na odeslat a informace se do systému automaticky projeví a zobrazí se na profilu naší restaurace. To je tedy vše. Děkujeme za vaši pozornost.